How do you top that? Hail to the king, baby. Ty vole, to, jako začíná to dobře, no. Začíná to dobře, ten developerský deníček. Tak, co ty Need for Speedy? Yeah. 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 Ujeď popos. Time is money and money is time. Já jako chtěl jsem říct, že graficky to vypadá teda jako dost bídně. Tady v této části už to vypadá jako líp a když si vypneš ty anime efekty v případě tak to asi jako bude OK. A žádný jako next gen to není. Stavka, který ty vole jako, která hra teďko je, že jo. Navíc tohle půjde ještě na starý konzole, ne? Nebo nepůjde? Ne, OK, tak tohle je jenom PS5, Xbox, no ale ono stejně. Furt to musí jít na Xbox S-ko. Což je to, co si teďko stěžují, na co si stěžují ty vývojáři, že jo. Že jako proč, vole, proč... je Plague na 30 FPS a Arkham Knights, no za prvý jako jsou neschopný, jasně, ale to S-ko prostě je furt jako konzole, která oni nebudou dělat samostatnou verzi jenom pro Xbox S, že jo. Jenže tyhle ten Xbox S je prostě jako konzole za 7000 korun, ty vole, jo. Ještě, všechny ty hry jsou dělaný tak, aby běžely na konzoli, co stojí 6999. Jo, to je... Jako stěžuje si na to jeden retard. Já vím, jako, ale normálně nemáš s tím problém a loknout ty FPS na tuhle konzoli, ale prostě, že i když jako už se to nedělá na PS4 a na Xbox One, tak furt tady máš jako konzoli, která je opravdu levná. No, nevypadá to asi tak špatně. Hail to the king, baby. Nevypadá to asi tak špatně. Já si to zahraju, mě nevadí, že to je arkádový. A hlavně, jako už jsem dlouho čekal na nějaký nový Need for Speedy. Protože poslední byly Heat. Palm City. Kde ještě? OK, tak teda jako ten Heat vypadá mnohem hůř na tom traileru. Hlavně ty vole, to je zase prostě trailer, co je uploadnutý, vole, a vypadá, že má 15 FPS. Dan sekundík za 5, za 7000 a konzole pro občasný hraní celkem dobrá koupě. Ty vole, jasně, tak o tom žádná, jako za 7000 je prostě úplný hovno, ty vole, jo. V tom smyslu, jako, že na tom jako rozjedeš nový AAA hry, to jako s tím souhlasím. Ale jako mluvím o tom, že prostě u toho vývoje to pak může být trošku otravný, že musíš jako brát v potaz, že hele, potřebuje to jako běžet i na tomhle tom. Vyšlo nový God of War video. Nekecej. God of War Ragnarok, uká? Před 4 hodinami. To má 10 minut. To je shrnutí příběhu? What's up, BitConnect? We're coming off of God of War 2018. How do you top that? Hail to the king, baby. Ty vole, to, jako začíná to dobře, no. Začíná to dobře, ten developerský deníček.
Pokračujeme po God of War Hail to the king, 2018. baby. Jak ho kurva překonáme? Následuje 10 minut. Hele, jako takhle, ono... Hele, u některých věcí si říkáš, ty jako podle mě to jako asi třeba už nejde překonat. Že někteří si to mohli říkat i u jako třeba Doomu 2.16. Ale pak dropnuli tohle, jo. Podle mě jako už tohleto nejde překonat. Že by to bylo ještě rychlejší, nebo tam bylo ještě víc těch zbraní. Nebo tam měli víc marauderů. Takže to prostě utnuli. Hail to the king, baby. Místo toho, aby to byla trilogie, 2 díly. Hail to the king, baby. Já si myslím, že u toho Ragnaroku to půjde. Ten Ragnarok, myslím si, že ten Ragnarok gameplayově, těma masakrama, může být jako Doom Eternal a je dobrý, že to není trilogie. Že už v ten druhý díl bude prostě strašná bomba, bude to absolutně překombinovaný, budou tam sekery, budeš tam mít prostě Leviathan, budeš tam mít čepele, jo, všechny kombíčka, budou to masakry hrozný a bude to jako vrchol. A už není potřeba dělat třetí díl a je dobře, že tam třetí díl není v plánu. How do you deliver something that players will love maybe just as much as God of War 2018? The pressure was tremendous. My name is Ariel Angelotti, and I am the senior producer for narrative. My name is Richard Gobert. I'm the story lead for God of War Ragnarok. I'm Jody Kupsko, and I'm the supervising dialogue designer. It's my job to Všichni ty lidi jsou Běloši. To mi jako chce říct, že tohle je běložská videohra. To hlavně nesmí vidět Twitter. shape the story along with our writing team, our narrative director, and game director. As a producer, To je it's my Zendaya? job to help Jo, to je build ta, a co tam team hraje. to create that content, to own the schedule and realizing that content. I oversee the dialogue production throughout the entire titles. Every line of dialogue that you hear, every human vocalization and effort and grunt, our team touches. So I'm a man now. Like you? No. We are not Přesně, men. severský státy byly přece vždycky plný černochů. No, jako hlavně, je to hlavně vtipný v kontextu, že ta severská mytologie je šíleně jako otočená, aby to sedělo do toho God of Waru. A hlavně, já nevím, jestli si to jako lidi uvědomujou, ale ty hraješ za imigranta v tom Ragnaroku i v tom 2018. Ten Kratos jako není, ty vole, jako narozený na severu. We are more than that. The responsibility is far greater. In the story of God of War 2018, we find Kratos seemingly having turned over a new leaf in the Norse lands. He lives a quiet life hidden in the woods with his wife Faye and their son Atreus. And the story starts with them mourning her death. And we learn that she made a final request before she passed away. She wanted them Máma to je spread fakt her ashes potrolila. from the highest peak in all the 9 realms. Ta máma je tak potrolila. Kámo, ta máma je možná větší troll než Viserys v House of Dragon. On řekne malinkatý přání na svojí smrtelný posteli a prostě to odstartuje celý gigantický konflikt zahrnující několik rodů a celou zemi. He's scared of being a bad father, a bad influence, and as a result, it's made him an absent father. His greatest fear Přála bych is si, that aby můj popel he's byl passed rozprášen that z nejvyšší evil hory. that's inside of him Určitě to bude onto his easy son. peasy. You are too quick to temper. You are rash, insubordinate, and out of control. This will not stand. You will honor your mother and abandon this path you have chosen. It is not too late. They befriend Freya, who is an exiled Vanir goddess who used to be married to Odin. They meet Mimir, the self-proclaimed smartest man alive, who serves as their guide and their confidant. And they meet the Holdra brothers, Brock and Sindri, who are world-class weaponsmiths who end up their main source of upgrades and equipment. Now, among the enemies they make are the Aesir gods,
whose leader is none other than Odin, someone we never meet in God of War 2018, but who casts a very long and dark shadow over the 9 realms. There are consequences to killing a god! Why? How do you know? How do you know? Clueless. After many adventures, Kratos and Atreus end up Jak může fulfilling můj mom's otec wishes, vědět, jaký and následky over jsou the za course of zabití that boha? journey, they find out more about each other and about themselves, and finally find a common ground between them. They become the close family unit that Faye hoped that they would become. In God of War Ragnarok, we fast forward a few years, and little Atreus is now a teen, and they're back to hiding out in their home in the woods. Spousta lidí, kteří nerozdejchali, že tady máš toho malého kluka celou hru, že je otravnej, teď bude teenager, chápeš to? In Midgard. Ty budeš mít doslova puberťáka 20 hodin na krku. They were forced to kill Odin's grandchildren, Magni and Modi, the sons of Thor. Zabil si Thor Magniho does a a lot Modiho. of the lion's share of Odin's dirty work, and as a consequence, he's a very violent, unstable personality. At the end of the last game, they were also forced to kill Balder, the son of Odin and Freya, and that has its own set of consequences. He was a very powerful chess piece for Odin, one that Odin is incredibly bitter about losing. 40 hodin actually, tak 40 je na úplný completion. Ta hlavní linka by měla mít 20. Kratos and Jako Atreus čistě hlavní, didn't want což je to furt kill hodně. him. They were friends with Freya. But Balder tried to kill her in front of them, and Kratos had no other option in the moment but to kill him to save Freya's life, even though it meant losing Freya's friendship. I will parade your cold body from every corner of every realm and feed your soul to the vilest filth in hell. That is my promise. He saved your life. He robbed me of everything. Everything. His death is also foretold to bring about Fimbulwinter, which is a brutal 3-year winter that is then followed by Ragnarok. It's an apocalyptic war between all the Norse gods, the giants, the dwarves, and the elves, and an army of the dead. They're all destined to fight in a battle that basically ends the world. Kratos is understandably worried. Proč ta hra vychází prostě v listopadu a bude tam krutá severská zima, když je zrovna prostě u kormidla, fiala a máme takový problémy, jaký máme. Nemají snad videohry bej útěk od strastí běžného života? About his son and what it means for him. You get to go on this journey with how Atreus grows into Místo toho mám na a young starosti adult. puberťáky a je mi zima. Jak konkrétně si u téhle hry odpočinu? And how Oni Kratos počítají, že ta PS5 grows se zatopí into tak moc, že si his zahřeješ next era aspoň. in his True! life and really see kind of the parent that he's striving to be, but the person he's striving to be. I find that tale so incredibly relatable. We had started shooting plenty of content before the pandemic hit. In fact, the week before we all went work from home, we were doing a shoot. I remember being on and off that set, running back to the office and having to talk to studio leadership about what was going down and how this was going to impact us moving forward. And those were trying times. For us, it was a very unique challenge because we had to bring in actors and we had to record them. And so we had to look at different ways of adapting our typical motion capture process and dialogue recording process so we can continue production and continue at the quality that we wanted for our players and our fans. We had some actors stand in for other characters, actors who were already, who were like core to one of the scenes, might just be able to play a background character in another scene to be able to avoid a situation where too many people were on set on any given day. We avoided compromising the story that we were trying to tell as a result of the pandemic and these limitations that we had to deal with. There were no cinematics that we changed. We still have the same characters in them in the final game. We just had to get a bit creative. Oni musí udělat v relativně krátké době. Jako musí udělat během 4 let pokračování jedné z nejocenovanějších her posledních 10 let.
Mají na to 4 roky, 2 z toho je světová pandemie, nebo aspoň rok a půl, řekněme. Jo. Kde musí dodržovat všechny ty postupy s rouškama a podobně, protože jsou giga společnost. A půl roku, nebo jak dlouho, několik měsíců byli v prdeli, protože si dubber a motion capture prostě herec krata, tak si skurvil tu nohu nebo něco a oni místo toho, aby jeli bez něj nebo to přepsali, tak počkali, až se kompletně doléčí. Což prostě jako při takovémhle zranění v jeho věku může trvat sakra dlouhou dobu. Nebo záda si vyjebal. Prostě měl nějaké jako zranění, že jo? A oni jako počkali na něj. Aby prostě ta hra byla přesně dle jejich vize. Což je založený a doufám, že to všechno stihli. Jestli jo, tak to je fakt působivý. With how we shot the content. Our actor for Atreus, Sonny, is a teenage boy. And his voice changed dramatically throughout the several years on this title. I don't want to fight anyone. I just want answers. We had to go in and even out that performance so it sounds like it took place over a short period of time. That was a unique challenge on this one. The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. War is coming. Whether the Norse saga was going to be a trilogy or just 2 games was something we debated a lot. There were obviously pros and cons for either approach. So we waited for Cory Barlog to weigh in, and he did, and he said, let's do it in 2. The consequence to that is, how do you wrap up the story in 1 game? And do Ragnarok justice? How do we lead up to that? Nevěděli jsme, jestli to bude trilogie, tak jsme počkali jsme radši na Coryho Balroga. A ten řekl, ne, dokončete to už teď, lol. Já se s tím nechci srát ještě s 3, ty vole. Nechci, abych 10 let dělal jenom God of War do prdele. Ale vlastně ty developeři. Máme 2 roky covidu, 4 roky vývoje, z toho ještě ty voje má půl roku v prdeli záda a ještě nám Cory řekl, a tohle je poslední díl, takže to musíme celý ukončit, aby to byl uspokojivý závěr. Ale zase na druhou stranu, když to vyjde a ta hra bude masterpiece, tak ty developeři podle mě budou jako všude chválený. A big moment at the end of the game and wrap up all those loose threads. This game is bigger than what jo, Doom Eternal má 2 maraudery, tady jsou 2 velký naraz. Story moments that we need to cover, there are characters that we follow threads of, and ultimately it ends up feeling big and epic because there is a lot there for people to enjoy. Ušetřili tunu času, protože pádlování nechali stejnou animaci. Ne asi! Ta animace otevírání dveří a pádlování na té lodi a nastupování do ní je stejná, protože vyloženě prostě už neměli čas, tím ušetřili minimálně půl roku vývoje, kdy měl v prdeli ty záda. I am very excited for folks to see this final chapter. A lot happens. We put our characters through the ringer, but we also bring them closure and we provide answers to a lot of the questions the first game posed. Just all of the new combat that we're doing and the new interactions. There's a lot of stuff that's happening in this title that I think people are going to have fun with. We all have our own personal Ragnaroks to deal with. And this story is about how you process that, how you own it, and how you make it a part of yourself and grow from it. I mean, we set some stuff up at the end of last game. There's going to be some consequences this game. We're going to see how things play out between Freya and Kratos. We're going to see how the evolution of the family relationship continues. You got Brock and Sindri, the dwarves, who are kind of part of your makeshift family now. Určitě rozházeli do Midgardu spoustu bordelů, kterým nabereme hodiny času herního. Tak ta hlavní linka má 20 hodin, čistě jenom jako hlavní linka, takže si myslím, že by to jako potřebovali nějak nafilerovat. We have, I think, an incredibly well-rounded game. Very satisfying combat, beautiful and rich environments to explore, outstanding character art, a lush and moving soundtrack and soundscape. It's the work of hundreds of very dedicated artists, and they all have their own stories to tell. Ten Thor je tak funny, jak je tlustej.
miluju, ty. Já nemůžu odvidět teďko, já nemůžu odvidět už toho frajera, se kterým jsme to točili. Kde opravdu prostě našli na natáčení přesně borce, co vypadá jak ten Thor, když mu dali tu paruku. Že měli ten pupek venku v té kožený zbroji. To bylo úplně perfektní. Jo. Nepřijáš časem donos Apple Pay? Nevím, mám to v plánu. Je to funny, protože je tlustej. True! Bude tam čeština? Jo. Já regulérně nechápu. Jo, počkej, já už to chápu. Ten bridge je důležitý. Je Tony Salieri, vítám vás. Hail to the king, baby. Co? Jak mám jakoby otočit tohle? Tohle to dělal God Gamer všech God Gamerů Patrik 30 minut. 30 minut! Tohle!